Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa programu Fusion 360. Dneska si ukážeme další řešení, tentokrát příkladu z června, který jsem zadal opět do Fusion poradny a spousta z vás ho úspěšně splnila. Pokud nevíte, co to je Fusion poradna, nebo ještě s námi neplníte pravidelné měsíční úkoly, tak se podívejte do popisku tohoto videa, kde najdete odkaz, No a přidejte se k nám a můžete každý měsíc vyřešit nový úkol a naučit se něco nového. V červnu to byl tento příklad velmi jednoduchého kola, kdy si ukážeme pár základních nástrojů. A jak vidíte, není, není nějak složitý. Než začneme, tak já teďka právě na obrazovku dám výkres tohoto příkladu, můžete se na něho podívat, můžete si to video pauznout a zkusit vyřešit ten příklad sami, pokud jste ho ještě nedělali a jakmile budete hotovi, tak si to video zase pustit a podívat se na řešení. Tak a vidíme, že tady máme čtyři náčrty. Někteří z vás to udělali na tři náčrty, což je naprosto v pořádku. Já to vám schválně na čtyři, abych vám ukázal jeden Nástroj, který se vám může hodit i v těch složitějších modelech. No a historie je opravdu krátká, takže se pojďme pustit rovnou na to. Výkres mám vedle sebe, takže si vytvořím nový prázdný model no a vytvořím si hned náčet. Pokud pojedu samozřejmě příliš rychle, tak si puste nejdřív ty příklady před tímto kde se snažím trošku vysvětlovat ty základnější operace. Popřípadně se podívejte v popisku videa na návod, který tam taky najdete, odkaz přímo na spoustu, spoustu dalších videí. Takže, první kružnice 20 mm, teďka nám rozměry od počátku, měří 100 mm do šířky a 50 mm do výšky, no a použijeme Revolve podle této osy, takže rotaci v, plné, v, plné, v plném natočení což máme další náčert uděláme střed kola takže 30 mm 15 mm kružnice no a jedna úsečka která je tady vertikální a má 6 mm od počátku což je naprosto všechno stop sketch E jako Extrude, klávesová zkrátka. Tyto dva náčet, no tyto dva uzavřené profily, 40 mm do výšky. Tak, druhý náčet opět hotový. A jdeme na třetí náčet, což bude ta cesta pro to rameno toho kola. A ten si uděláme zase na této rovině. No a e, teď jsme vlastně uprostřed toho našeho modelu. A aby se nám lépe e, ten ten náčrt vytvářel, tak si tady všimněte options, že tady máme nějaký slice. A když se ho zaškrtnu, tak vlastně se dívám najednou na ten model vřezu přesně v mém náčrtu, to znamená všechno, kdyby před tím náčrtem je oříznuto schováno na chvíli a všechno za ním pořád stále ještě existuje, nebo pořád je zobrazeno. Tak. No takže se mi bude mnohem lépe pracovat. No a ještě než začnu uh, vlastně uh, Četat v tom náčrtu, tak buď si pomocí příkazu p-project promítnu eh, objemové těleso a tím pádem tady budu mít tu kružnici, a nebo samozřejmě z, z toho náčrtu eh, si promítnu tu kružnici. Eh, je to úplně jedno, já třeba použiju tady select a ten bodies a tím pádem promítnu vlastně to objemové těleso, což vlastně ve výsledku bude ta právě ta kružnice taky. No. Takže to jsem udělal právě proto, abych si mohl chytnout tady toho středu potom a vás být k němu. No a pojďme, pojďme teda na to. Pojďme rovnou si vytvořit nejdřív přibližně, přibližně ten tvar toho té cesty. Pokud vás zajímá, jak se tvoří z, vlastně z příkazu line to zaoblení, tam jsem to taky ukazoval, stačí se vrátit když mám ten příkaz aktivní, tak do výchozího bodu kliknout levým tlačítkem, držet, no a tam, kde teďka pustím, tak tam se mi do, do, do vytvoří ten oblouk, takže vlastně v jednom příkazu uh, line rovnou tvořím oblouk. Tak, samozřejmě máme tady jenom dvě vazby, musíme to do vazby dokoutovat. Hned jako první vidím, že mi to tady nedrží vlevo, takže bych použil horizontal vertikál, tento koncový bod, Tady s tímto počátečním bodem, tím pádem mi to drží ve výšce, no, v té vertikále a už jenom, už jenom vlastně musím určit výšku, to určím za chvíli. Tady vidím, že mi chybí tečnost například, takže doplním. Tady mi taky chybí tečnost, takže doplním. No a možná už bych začal pomalu vyplňovat kóty, ne, ještě tady vyplníme, dáme vazbu horizontální. A to by zatím mohlo stačit. Takže první kóta 25 mm. E, to zaoblení je 17,5 mm, pokud se ano, správně nepletu. Tady u toho druhého zaoblení můžeme zase použít kótu, nebo použijeme vazbu equal, tak bychom toto zaoblení se vždy rovnalo tomuhle a tím pádem, co tady změníme, promítne se i tady tato kóta bude 35 ano, milimetrů. No a výška bude 25 mm podle výkresu. Máme připínáček u náčetu, což znamená, že máme plně zavazbeno, všechny čáry jsou černé. Takže můžeme dokončit náčrt. Máme cestu toho, toho, ramena. A tady, pokud vás zajímá, co je tohle, tak to, je to promítnutí. Pokud by, by, nás to tam třeba hodně štvalo, tak si to můžeme vybrat, nastavit jako konstrukční. Tak a tím pádem uh, máme jakoby čarchovaně a nastavíme jako konstrukční čáru, která nám tam potom nebude dělat nějaké uzavřené profily. Samozřejmě pokud byste použili tu první metodu, že jenom promítnete ten náčrt, tak tam nemáte teďka ten binec. Uh. Záleží na každém, co vám vyhovuje více. A uděláme si teda poslední náčrt. Create sketch. Tentokrát to bude tvar vlastně toho ramene. E, takže ten bude na tomto na, na, na této rovině. Vlastně kolmo k té cestě. Klidně si můžeme zase hodit slice, ale možná to teďka nepomůže. E, pokud bysme jsme tady vám vadilo čertat hned uprostřed, tak si klidně ten profil zatím můžeme vytvořit bokem. Se vůbec nic neděje. A potom si ho tam vložíme. Takže velmi jednoduchý tvar. Tak to vytvořím. Všechno pomocí příkazu line jsem zvládnul. No a teď se můžu dokoutovat. To znamená, to rameno v řezu vypadá. Takže tady má šířku 13 mm. A celková výška je 18 mm, to znamená, pomocí kódy jsem vybral spodní hranu. A potřebuji vybrat teďka ten nej, nejvyšší možný bod, což znamená v podstatě tečnost toho oblouku. Takže dám teďka pravým, pick circle arc tangent, a teď mi to dovolí vybrat tady v tečnosti, což znamená v nejvyšší možném bodě, kliknu a má 18 mm, To máte se nastavit, že celková výška je, je 18 mm. Tady vidím, že mi ještě úplně chybí vazba, aby to byla vertikála. Tak, a profil bych měl mít hotový, ale teď ho musím ještě správně umístit. A musím ho umístit tak, že bude e, vlastně e, začátek té cesty, což je tenhle ten bod, ležet přímo uprostřed tohoto tvaru. Což my tady teďka střed jak nemáme znázorněný. Takže já si vložím bod, point, budu si ho vložit někam. Vložím si ještě jeden bod, ten, který bude vlastně uprostřed, středový bod této úsečky, to znamená, najdu přibližně tam, kde si myslím, že je střed té spodní úsečky. Když ho najdu, zobrazí se mi tato ikonka zeleného trojuhelníčku, kliknu a mám vlastně středový bod. No a teďka pomocí vazby horizontálem na vertikál si ten můj prostřední bod za zavazbím, aby ležel ve vertikále s tím středovým. To znamená, už mi leží ve středu tak e, takto horizontálně, ale ještě se může hýbat nahoru dolů. Nemůžu použít stejný figl, protože tahle úsečka samozřejmě ne, není celková délka nebo celková výška. Takže e, pro tu výšku použiju zase jiný fígl, a to tak, že použiju koutu výškovou. A vím, že samozřejmě půlka z 18 je 9. Ale e, nenapíšu to číslem, napíšu to vzorcem. Přesto kdyby se ta výška změnila, tak abych potom si hlídal i další e, kroky a e, nemusel všechno opravovat několikrát. To znamená, teďka, když mám tady tu část zamodralou, kliknu na tu kótu, tady se mi napíše vlastně D15, to, že název této kóty je výškové, a za to napíšu děleno dvěma. Enter. No a on vždycky počítá, že cokoliv se tady změní, pojďme se třeba změnit, tak vždycky ten bod bude ležet ve výšce, v půlce té celkové výšky. No a teďka už je jenom velmi jednoduché, pomocí vazby Coincident, kliknout ten bod, kliknout, tady na ten bod, e, vlastně začátku té cesty. No, tak. Zase mám plně zavazbenou stop sketch a můžu už vytvořit svýp, tažení tohoto profilu po této cestě. Dám join operaci, budu spojovat a OK. A vytvořil jsem první rameno. Tady si se máme uprostřed nějaký binec ale to si nakonec opravíme, toho se nebojte. Teďka si akorát ještě tady dám zaoblení. F nahoře 5 mm, znovu F a zaoblíme si to rameno. Tak, opět 5 mm, enter. A teďka si to rameno e, okopírujeme kolem dokola. Takže to je takzvaný circle pattern a chci typ uh, kopírování features, protože budu kopírovat uh, operaci tažení a tady toho druhého zaoblení. Podle osy výškové, která je moment tady z. No, takže kolem osy z, kolem dokola kopíruju Celkem čtyři prvky. A kopíruji to, co mám tady zamodralé. Features, to znamená tažení s tím zaoblením. Bach, vyberte to zaoblení nahoře. OK. A jak jsem říkal, uprostřed neskutečný binec, takže ještě jednou si dáme extrude. Zobrazíme se tady žárovkou, jak už to znáte z předešlých úkolů. Tady ten náčrt. Vybereme tady ten vnitřní profil uzavřený a dáme skrz vše nahoru směrem odebrat, kat. OK, schováme si náčet a tím jsme si to zase uklidili. No a máme hotový, uh, hotový příklad, byl opravdu velmi jednoduchý, uh, opravdu, jenom se vrátím ještě zpět, jsem na chtěl ukázat, zvlášť v tomto třetím kroce, takže tady máme nějaký příkaz slice, který se vám může často hodit, pokud budete ve složitějších modelech potřeba něco načrtnout bude vám tam překážet spousta jiného objemu a chcete se trochu víc zorientovat. Pro dnešek vám děkuju. Rovnou s řešením tohoto příkladu zadávám do poradny zadání dalšího příkladu, takže rovnou si ho můžete vyzkoušet a naučit se další nové příkazy v programu Fusion 360. Pokud máte nějaké otázky, samozřejmě dolů pod video, popřípadně právě do té poradny, dád rád vám je zodpovím. Mějte se pěkně a zase příště na nasledanou.